Školství, sport nebo třeba kultura. I to jsou oblasti, do kterých mohou starostové v letošním roce investovat díky penězům od magistrátu. Ten mezi jednotlivé radnice letos rozdělí 500 000 000 korun z investiční rezervy pro rok 2018. Podle vedení některých radnic je ale částka 500 milionů málo. V období dobré konjunktury, to znamená, když máme ekonomický růst a kdy příjem sdílených daní se navyšuje, tato částka by se taky mohla navýšit. Vzhledem k tomu, že investice do školství i do sociální oblasti jsou nemalé, jsou relativně vysoké, myslím si, že pro městské části a pro efektivní investování by byla odpovídající částka někde okolo 1 000 000 000 korun. Pokud by se to navýšilo ještě o jednou tolik 500 milionů, bylo by to ideální pro městské části. Myslím, že městské části by je racionálně využili. Zatímco letos magistrát rozdělí mezi radnice 500 000 000, v minulém roce to byla částka podstatně vyšší, a to 1,5 miliardy. To je velký rozdíl, ale je také rozdíl v té konkrétní kondici, ve které, nebo v konkrétním okamžiku, kdy rozhodujeme o těch prostředcích. V tom loňském roce byly vlastně prostředky naakumulovány a byl přebytek, který navyšoval tu obvyklou částku. I díky štědrosti magistrátu v loňském roce my jsme uplatnili mnoho našich žádostí loni, takže naše investiční oddělení neví kam dřív skočit, aby jsme stihli zrealizovat ty už rozběhlé projekty. I tak mají na téměř všech radnicích zažádáno o dotace na projekty nové. Kompletní seznam těch, které magistrát nakonec podpoří, bude známý v březnu. Natálie Forsterová, Televize Praha.